budově Fakulty sociálních studií se v létě tvrdě pracovalo a na studenty čekalo v novém semestru překvapení v podobě nových prostor. Co se na fakultě změnilo, nám řekne Petr Barták, který se podílel na modernizaci prostor. Tak, na fakultě se měnilo, upravovalo a modernizovalo 16 učeben. Teďka jsme v jedné z těch, která se upravovala skoro nejvíc, učebně Studio 527, ze které jsme udělali takový, říkáme tomu, integrovaný newsroom. A má to vlastně sloužit k stimulaci redakční práce a podobně. Jinak u těch ostatních učeben se modernizovala převážně jenom projekční technika a podobně. Tady to má sloužit převážně k redakční práci, ale nevidím tady žádné počítače. Ten stůl je takovej speciální. My jsme nechtěli, aby když ty počítače nikdo nepotřebuje, tak aby jsme nepřišli o funkčnost prostě normální seminární učebny, což téhle konfigurace prostě je úplně obyčejná učebna, ale v tom stole schovaný 11 počítačů. Ukážete mi kde? Takhle se to zmáčkne a vyjede počítač. Aha. A pak se to zase schová. Vidím tady zavěšená nějaká plátna. K čemu slouží? Máme tady takový malý, říkáme tomu televizní kout před dvěma kamerama. Tady v té hučící krabici vlastně je celá televizní režie. Je to kvůli tomu, že televizní studio velké, které máme, tak používá ne úplně snadno, jak to potřeba toho člověka víc proškolit. Tak kvůli tomu tady máme tohle, máme tady čtecí zařízení, když bude potřeba nějaký kurzy na retoriku a podobně trénovat, tak k tomu to tady je. Nacházíme se v počítačové učebně 54. Co se změnilo tady? Úplně všechno. Tady ta učebna byla původně klasická počítačová učebna, kde byly počítače normálně čtyřech řadách. Mělo to tu nevýhodu, že jednak studenti se schovávali za monitory, a jednak, když ten vyučující potřeboval řešit něco u toho konkrétního studenta, že měl nějaký problém, něco mu ukázat, tak se to dělalo dost blbě, protože jsem musel prodírat celou tu řadu třeba až na konec. Takže tady ten problém úplně odpadl, je to mnohem otevřenější, myslím si, že učitel už s tím novým prostorem začínají už pracovat. A co mám ohlas, tak jim to některým vyhovuje hodně, někteří se na to asi musí ještě zvyknout. Kromě této učebny se předělávala také počítačová místnost v druhém patře PC26. Změnila se také knihovna, můžete nám o tom povědět více? Určitě změnila se vzhledově hlavně tady v té přední části, v té oranžové studovně, která byla dříve plná regálů s knihami. Nyní je to takový multifunkční prostor, který je rozdělený kruhovými regály s policemi. Uprostřed těch kruhových regálů jsou stoly pro 2 až 4 lidi, takže umožňují práci studentů například na nějakých seminárních projektech. Máme regály, které mají v sobě výřez, dá se v nich sedět. Je to taková inspirace z zahraničních knihoven například.